Takže ahoj, vítejte u mého dalšího videa. Předem se vám chci omluvit za to světlo, který je tady, protože jsem byla líná prostě točit dřív, takže máme blbý světlo. Ale k tomu videu budeme točit video, co je v mé taštičce na cesty, nebo na cesty, prostě když jdu třeba na oběd, nebo jdu do kina, prostě jdu kamkoliv. A mám svou svoji kabelku z Carpisy, to velikánská, ta moderní taška, tak prostě beru sebou všechnu kosmetiku a to nosím takovýhle kapsice od Sephory, stála asi 500. Myslím, když byla úplně nová, už mám asi. To jsem byla já poprvé v Sephoře. Hrozně se mi tam líbilo, tak mi mamka koupila jako taštičku. To jsem jí hrozně chtěla. No to mi mohlo být. Tyjo, to mi mohlo být tak 8, 7, takže už mám třeba 5 nebo 6 let. Pořád to drží, pořád je fakt kvalitní. Ale abyste se dostali do obsahu, tahám s sebou úplně všechno. Úplně totálně všechno. Takže aby jsme začali. Takže takovým tím normálním. Tahám s sebou make-up, od Miss Sporty, Morning Baby BB Cream. Ten tam není už vidět. Prostě BB Cream a mám fosíl 2 Beach Radiance. Snad to vidíte, já se vám fakt omlouvám světlo, se budu muset přetočit a piju ho znova. Takže to máte make-up hrozně hezký voní. Takže ten je úplně miluji, stál mě 60 korun poslat ve sleve. Já jsem se to nadýchala. Fujky. Tak tady mám pudr od Miss Sporty Summit Perfect Stay. Ostínu 1 light. S zrcátkem. Samozřejmě to nosím do školy s bohobičkou, protože se mi nechce brát četec. Na light. To není nic vidět. Tady se než uchovávám vampírek, aby jsem už měla to zrcátko. A brzo na to přestanu mít trpělivost. Na to brzo přestanu mít, protože mě to štve. Jsem jako plánca. Ale pudru patří ještě teď, mám šetec na pudr. Essence, že se vždycky jenom namočím. To vždycky udělám ráno, když nejdu třeba do školy. A pak se beru. Tady to, protože do školy se beru jenom pudr. Tomu si nic neberu, ale samozřejmě, když jdu třeba do toho místa, tak se beru i ten šetec. To je prostě taková moje kapsička, kterou používám každý den. Jinak si beru, do školy si beru jenom tady to, ale jinak si beru úplně všechno. Takže pudr. Mám s sebou korektor, zase od Miss Sporty, Summit Perfect Stay, Cover Stay, 2 medium. Podívej. Takovýhle korektor obyčejný. Voní tak uměle. Voní normálně uměle. To nic nevidíte, no. Je to tady, ale nic tam nevidíte prostě, no. Tak co? No, vidíte mě. Stál 50 korun, ten půl asi taky 50, protože jsem to úplně blbý prodej. Prostě zachl. Pak tu mám tvářenku a štětec. Štěteček, pík, takový to vidíte. Ok, kapesní. Mám od Miss Sporty Blush Two Tones Again. Hrozně se láme vodla moje. Tak je pěkná taková malinká skladná. Mám ji od stínu 11 Latino Doll. Hnědá, tady oranžová prostředku. Nemůžu vám ukázat odstín. Stále mě 60 korun. Další ještě make-up. A ten štěteček, ten si dostal nějaký stadě, takže to dá hrozně pelichalo. Štěteček vyřadu, vždycky namáč, madam. Fakt lehký. Takže to je super. Pak tu mám moji rosenku od Dermacol Double Magic Mascara. Na dílku jeden vrtáček. A pak naběhem, stále ta rosenka stála se 290 korun. Byla fakt drahá, koupila mamka. Já mám hrozně ráda. Používám fakt super, počítám si koupit druhou, já ji mám fakt hrozně ráda. A pak tu mám krém od Nivea. Mně Nivea hrozně, ale hrozně smrdí.
A ten pach nemůžu normálně vystát. A já nevím, prostě já jsem koupila a byla jsem nějaký prostě, že Nivea měla extrémní ceny, protože jsem byla v nějaký drogerce, prostě DMku a ono se u nás zavíralo, teda bylo to v Tetě a ono se u nás zavíralo, protože místo ní dávali DMko a Rossmana, a místo té Tety dávali DMko, prostě máme totiž obchodák, tak nedá se tomu říct obchodák, ale tam prostě nevím, tady ty věci na kosmetiku u nás, DMko, Rossman, Teta a Martina. Byly tam dvě tety, tak to jednu zrušili a místo ní dali právě to DMko. Právě tam likvidovali ten gréně přišel na 5 korun. Jsem ho koupila, protože kapes mě malinký a teda fakt smrdí. A pak tu mám poslední jelení luj od Reginy. 33 korun stál. Malo se to mi šlo přes nedovolenou jsme měla si ty jelení luj, měla jsem suchou pusu, takže mi musí, až mamka musela jít do lékárny, prostě jelení luj. Taky to nechápu, prostě normální jelení luj, no. To bych vám říkala o jelení luj. Obyčejný průměrný jelení luj. Je zase ale i masný, hezky hydratuje, takže jako je fakt dobrý. Ale dole to myšlo, už si pro ně fakt nejedu. Takže děkuju za shlédnutí a omlouvám se za to světlo ještě jednou. To příštímu videa bude lepší a tak ty produkty jste viděli. Takže příště ahoj, ahoj.